Koně v boxech a v tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu cena Dar Salama Handicap čtvrté kategorie na 2400 metrů odstartován. Aktéři na trati do čela dostihu přechází i hned Vegas Las. Na druhé pozici začíná Rune, za ním třetí na bariéře Portugal, dále Shelly ve středu pole stejně jako vněškem Nambra. Za nimi v té zadní části pole následují Singapore Spice, dále je tam také Vegas, také Ladiesman a Dillinger. Na konci pole favoritka Lucie a spolu s ní Kleon. Aktéři vybíhají na protilehlou rovinu, do cíle zbývá 1800 metrů a tempa dostihu, a to vzhledem k tempu ostatních. Razantního se chopil žokej Martin Laube v sedle Vegas Las. Na druhé pozici za reprezentantem stáje Mikon, je to pak Rooney. Ze stáje Relay J.K. Levín. Tato dvojice má náskok asi 4 až 5 délek na třetího Portugala, kterého vede jezdkyně Jiřina Andrésová. Průběžně čtvrtá je tam Shelly se Simonou Molkovou. Za touto dvojicí pak o 3 délky zpátky na průběžné páté pozici Nambra s Martinou Havelkovou. Dále je na šesté příčce Ladiesman a Martina Luková. Vedle nich Singapore Spice s Michalem Hroudou. V zadní části pole také Dillinger s Jiřím Chaloupkou, Kleon s Pavlínou Filipovou a Lucie s Baržanem Murzabájevem. Aktéři už v polovině dostihu, do cíle 1200 metrů, v čele stále pracuje Vegas Las, teď o délku před Runim. Na třetí pozici o 5 délek za nimi stále Portugal před čtvrtou Shelly, na páté příčce Nambra, na šesté je to tam teď posouvaný vnějškem Dillinger. Nicméně pod ním na bariéře na pozici také Ladiesman, dále následují Kleon a Lucie na poslední pozici. K Lucie se tam ale teď propadl právě před chvilkou zmíněný Ladiesman, 800 metrů do cíle. Poslední třetina ceny Dar Salama. Na špici dostihu už je to bez náskoku Vegas Las a spíše se přes něj dostává druhou stopou Runy. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečných 600 metrů. V čele dostihu teď už ve středu dráhy Runy, na druhé pozici pak za ním následuje Ladies, respektive Portugal. Vedle Portugala také ve středu dráhy Nambra, Kleon a vněškem Lucie, kterou Baržan Murzabájev rozhýbává ze zadní části pole dopředu. Posledních 300 metrů do cíle, stále v čele dostihu na bariéře Runy, za ním na druhé pozici Nambra, ale Lucie zrychluje středem dráhy, pod ní pak Kleon, ještě se tam snaží i Ladiesman, ale 100 metrů před cílem se zdá, že jediným, kdo by mohl ohrozit Runyho, je Lucie, ale Runy má náskok a bude to tento kůň, který proběhne vítězně cílem. Runy vítězí na druhém místě, Lucie, třetí Kleon, čtvrtá Nambra a pátý Portugal. To byl čtvrtý bod dnešního programu cena Dar Salama, kterou zatím neoficiálně, ale snadno vyhrál kůň číslo 9 Runy ze stáje Relay J.K. Levín a podle všech indicí by to mělo být první vítězství trenérky Ivany Porkátové, jinak také partnerky Grega Vroblevského, a letošní druhý a v kariéře čtvrtý triumf pro jezdce Michala Dema. Informace pro sázející: ve čtvrtém dostihu po těch velkých převodech už bylo správně natypováno jak malé, tak